utkání hosté se ujímají v vedení, brankou sehnal Filip. Stav utkání 0-1. Právě skončil.
skončilo mistrovské utkání 9. kola 1. B třídy FK Drnovice versus Medlánky, ve kterém domácí tým podlehl hostujícím 1-4. Vážení diváci, na tomto stadionu se sejdeme opět za týden, pokud tady bude ještě stát, tak za týden 9. října v 10.30 Bčko hostí Chválkovice na Hané, ještě předtím, že...